Vítejte u dnešního videa. Severní Koreo, co to má být? Našla jsem tunely a v něm tvé vojáky. Porušuješ příměří. Ne, žádné tunely. Nechceš znovu začít válčit. Klidně budu, ohrožuješ mě. Mám silnější armádu a už teď můžu zmáčknout tlačítko a vystřelí 10 raket do Pyongyangu. Hele, uklidni se a nezapomeň na to, že mám jaderné a atomové zbraně. Ale já mám USA. Já mám zase Čínu a Rusko. Víš co, přijď na diplomaci do demilitarizovaného pásma. Dobře, Diplomacie mezi Jižní a Severní Koreou dopadla katastrofálně. Oba státy se připravují na válku. Spojené státy americké a Čína řekly, že nebudou vyvolávat světový konflikt. A Rusko má dost potíží v Evropě. lidé ze Severní Koreji, spojte se a pomožte nám dobít Severní Koreu. Vím, že toho máte už dost. Dobře, ale budete mi muset pomoct. S tím počítám, jinak bych vám to nenabízela. Dobře, Nechtěl jsem to dělat, ale nedáváte mi na vybranou. zahajte odvetu. Vyhodíme jim proud. Co to je? Nemám spojení. Rozdělit mou zem. Podlá taktika, že se nestydíte. Co? Měl by se spíš stydět ty. Můj stát vedou ti, kterým si ubližoval. Severní Koreo, vzdej se. Nikdy. Severní Koreo, neblbni, všichni tři víme, že tohle je tvůj konec. To si jen myslíš. Dobře, vzdávám se, ale chci jeden den smutku. Jo, to není problém. K dnešnímu dnu zanikl stát Severní Korea. Většinu území dobyla Jižní Korea, teď už Korea a nově vzniklý stát Východní Korea. Jen nakonec videa chci říct, vím, že dlouho nevyšlo video, ale na tomhle videu jsem si dával hodně práce. Doufám, že se vám video líbilo a prosím dáte like a odběr. Tomuto kanálu to hodně pomůže. Čau!